Dnes je 19. října a já vás vítám u dalšího dílu pořadu Metrobus Express. Moderuje Frado. Jdeme na to. Rada Prahy 6 podmiňuje souhlas se stavbou severozápadní části Pražského okruhu instalací světelných závor pro regulaci dopravy ze Středočeského kraje. Dle radních by po dokončení Pražského okruhu mělo dojít na některých komunikacích na Praze 6 k dalšímu nárůstu silniční dopravy. Týkat se to má například ulic Jugoslavských Partizánů nebo Horoměřické, kde mají světelné závory regulovat počet aut přijíždějících do Prahy a zároveň díky novým buspruhům zlepšit příjezd vozidel MHD. Praha 6 také udělila negativní stanovisko projektu lanovky mezi Bohnicemi a Podbavou. Dle radních neřeší předložená dokumentace na podbavské straně jak parkování, tak ani bezpečné pěší vazby. Zmiňují ale, že jsou myšlence lanovky dlouhodobě vstřícní. Od roku 2016 můžeme na linkách BB1 a BB2 mezi Budějovickou a kancelářskou oblastí Průmlovka vyjídat i elektrobusy typu SOR EBN 9,5. Ty nyní dostali nový nátěr, nového bratříčka a dokonce i novou SPZ. Po 7 letech najeli přes 300 000 km a převezli přes 2,5 milionů cestujících. Dle Arevy jsou to cestující s elektrobusy spokojení, především díky čistotě, kapacitě a intervalu spojů. Dále dopravce také chválí stav elektrobusů, jelikož oproti předpokládané životnosti baterií 5 let vydrželi o 2 roky více. Vyzdvihují také výhody spočívající v plynulejším rozjezdu, brždění, lepší akceleraci a tišším provozu oproti naftovým vozům. A zároveň uvádí, že rozdíl mezi dojezdem v zimě a létě činí jen 5%. Linka tedy teď díky třetímu elektrobusu může být plně elektrická. To se ovšem povedlo naposledy 6. září. Už v pondělí nás čeká v tomto měsíci již druhé zvětšení tramvajové sítě. Nově se tímto typem veřejné dopravy můžeme svést až na dědinu. Tramvajím přibude zastávka Divoká Šárka v Evropské ulici, Vlastina, sídliště na dědině, Cijolkovského ve Vlastině ulici a následně i samotná smyčka Dědina. Obědení linky nyní končící na Divoké Šárce, tedy linky 20 a 26, budou prodlouženy právě na dědinu. Změny čekají i autobusové linky. 108 bude zkrácená trasa na Divokou Šárku, 225 už nedojedete na Nové Vokovice, ale pouze na sídliště na dědině. A úsek mezi nádražím Veleslavín a Novými Vokovicemi nově obslouží vložené spoje linky 300. Přestavba terminálu Černý most podle plánu IPRU začíná nabírat nový směr. Komise hlavního města Prahy pro pěší a bezbariérovost se ve spolupráci s Ropidem k záměru vyjádřila negativně, protože stavba výrazně zhoršuje pěší prostupnost a komfort ve stanici a přináší jen malé zlepšení pro autobusy. Což jsou ale ostatně závěry z našeho dávného komentáře. Budoucnost projektu je tak nejistá. Středočeský kraj oslovil v předběžných tržních konzultacích 6 výrobců železničních vozidel ohledně nových dvoupodlažních jednotek. Konzultace mají ukázat, jestli výrobci stihnou dodat nová vozidla do 6 let a možnosti jejich financování. Kraj samotný vozidla kupovat nebude. Konzultace provádí především, aby mohl co nejlépe nastavit parametry chystaného tendru. Vítěz tohoto tendru má od roku 2029 na 15 let zajistit provoz na nejvytíženějších vlakových linkách. Správa železnic se chystá zavést na svých nádražích automaty na pitnou vodu. Každý cestující vlastnící telefon s aplikací Lokni bude mít nárok na půl litr denně zdarma. Pokud byste chtěli vody více či nemáte aplikaci, pítko umožňuje i platby kartou a stále se jedná o levnější alternativu k baleným vodám. Proti záměru umožnit přístup k pítku pouze lidem s aplikací či platební kartou, již vznikla petice, která požaduje odstranění těchto překážek a zpřístupnění vody všem. Je to více než 10 let, co se tu v Půdy přerušil provoz vlaků mezi stanicemi Chotiměř a Radejčín. Radní Ústeckého kraje proto vyzvali správu železnic, aby se konečně začala o svůj majetek starat a urychlila opravu trati. Aktuálně musí cestující z Teplic do Lovosic v neprovozním úseku využít náhradní autobusovou dopravu. Kraj by přitom rád dvojnásobně zvýšil počet vlaků na této trati. Správa železnic v minulosti mluvila o zprovoznění v roce 2023, následně 26
a nyní uvádí v roce 26 teprve začátek stavby. Členské státy Evropské unie se shodly na návrhu, že od roku 2030 má být až 85% všech nových městských autobusů bezemisních. Od roku 2035 mají být v prodeji jen bezemisní vozidla, včetně právě autobusů. V pondělí byl posílen provoz linky mezi Prahou, Horoměřicemi a středočeskými cíly tímto směrem. Více než týden se ještě nesvezeme lanovkou na Petřín ani přes Čechovo náměstí. Od pondělí se vrací do svých pravidelných tras linky 7 a 19, které byly kvůli nedostatku obousměrných tramvají ve východní části města prohozené. Zároveň úsek mezi Palmovkou a Vysočanskou přebere od linky 14 linka 6. 27. října začne více než měsíc dlouhá rekonstrukce trati mezi Výstavištěm a nádražím Holešovice a 30. října začne oprava klíčového úseku mezi Lazarskou a Jindřišskou. Ta má skončit 9. listopadu. A to by bylo pro dnešek všechno. Rád bych vás pozval na podzimní dobrodružnou jízdu s metrobusem již tuto sobotu. A také vám ty a jsou ještě volná místa. A to by bylo pro dnešek všechno. Stále si můžete koupit volná místa v autobusech na Island. A to by bylo pro dnešek všechno. Rád bych vás pozval na sobotní dobrodružnou jízdu s metrobusem, kde si stále můžete koupit vstupenky. A také si stále můžete objednat dopravní kalendář pro rok 2024. Zase nás vidíte s někým jiným znova a já na to tady kašlu. Naschle. Ty já už to neřeknu líp. Ne. To ber nebo nech bejt. Ber nebo nech bejt.